první dveře dobrý, druhý dveře dobrý, třetí dobrý, dobrý, čtvrtý, jo. To jsou první dveře na Bčku. Tam to ukazuje buď dítci, nebo jsou zavřený, jsou odevřený, až osmý dveře jsou masy. Mám otevřený všechny dveře jsou pravý, jo. Tady třeba ty, které jsou vidět, jak to vymaštěný, ta kamera. Ale prostě první dveře na B voze, dveře číslo 5, takzvaný, tady to ukazuje, jako že jsou zavřený, přitom ty dveře jsou otevřený, jo. Takže já nemíním riskovat za nějaký hazard vozovný, že klidně vypraví vůz, jo, dlouhou soupravu do služby s vadnýma kamerama. Takže žádám o výměnu vozu a doufám, že mi to taky vyměnil, že jsem vysákal, že tam něco stojí dlouhýho ještě. No. Se podívejte schválně. Všechny dveře jsou prostě otevřené. Musím jít ještě hodně daleko, abych je viděl, jo? Včetně těch pátých. Jo, tady je Bavus, má ten svítil tady světla, nevím proč. A tady ta kamera, prostě místo reálného záběru ukazuje to jenom nějakou fotku. Stejně tak ty poslední dveře, to zase vymaštění nějaký. Tam jenom masný flek, vysvětlo, takže ať si to vozovna dá do pořádku. Nemíním riskovat nějakou nehodu s cestujícím. Není vlastně, to je vlastně tak zasraný. Zevnitř, samozřejmě tak. Napršilo do toho, zakalilo se to, takže viditelnost nulová. Na takových dlouhých soupravách je nutné, aby ty kamery fakt činí na 100%, a ne na 50%.